Hezké dobré ráno nebo dopoledne, je 6 minut po 9. hodině, se mnou ve studiu je fotograf Tomáš Třeštík, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za dodání elektronické verze knihy Po povrchu, která vyšla minulý týden. Já jsem Tomáši hrozně přemýšlela, jak povedeme ten náš rozhovor, protože kniha je psána jazykem, za který by se možná ani Charles Bukowski nemusel stydět. Tak jsem si říkala, jestli vám nebude dělat problémy hovořit bez zkratky TVL a jiných expresivních výrazů. No, já se budu strašně snažit, ale je fakt, že já jsem jako zvyklý, zní to hrozně, hrozně blbě, ale jsem zvyklý vlastně mluvit vlastně vulgárně. Ale není to, to je nějaká taková jako hra třeba s mým tátou. Pardon, s vaším tatínkem? Já mám za to, že váš tatínek autor podle mě tak 12 knih, no. Velmi vydařených, maminka dokumentaristka, intelektuálové, vy se spolu bavíte doma o Broubla? No vlastně jako chvílem asi jo, ale s takovou jako láskou. Jako, že my si prostě s tátou téměř od mýho dětství si z legrace říkáme ty vole občas. Jako, a píšeme si to, občas nám to ujede, i když si píšeme něco na Facebooku, tak to tam jako padne, ale je to samozřejmě jiný typ, než ty vole, když řeknete někomu jako v hospodě, jako u stolu, je to něžný typ. Takže a jinak já mám jako k těm vulgaritám bohužel sklon. Strašně se s tím snažím jako něco dělat a nějak s tím jako bojovat a trošku to krotit už jenom kvůli tomu, že v posledních letech jsou okolo děti. Ale ne, vždycky se mi to daří. No já právě chci říct, že tady během rozhovoru sedí váš malý syn Jonathan. Už vám řekl lásky pro děti, táto. To ještě ne. Já se před ním krotím, samozřejmě před ním jako sprostě nemluvíme, takže on ví, že jsou sprostý slova, které by se neměly říkat. Aha. Já budu citovat z knížky. Když se vás ptali na to, jestli chcete vydat knížku TVL, nevím. To si teda rozmyslím, zalhal jsem, protože ale na podobné nabídky většinou bez velkého rozmýšlení kejvnul jsem. Stejně jsem kejvnul na napsání knihy o současné reklamní a módní fotografii, na účinkování v televizním pořadu, kde jsem učil fotit soustružníka, stejně jsem kejvnul na televizní seriál, stejně jsem kejvnul na vedení oboru fotografie na vyšší odborné škole a na roli sám sebe v nějakým přiblblým nekonečným televizním seriálu. Konec citátu. Proč kýváte? Tak protože to je dobrodružství hrozný všechno. Jako já jsem vlastně hrozně plachej. Mm-hmm. A všechny tyhle věci jako jsou pro mě hrozně nepřirozený. Prostě jít jako hrát do, já nevím, co to byla ordinace v Růžový zahradě, nebo něco takového, taky jít hrát jako fotografa Třeštíka sám sebe do ordinace v Růžový zahradě, to je tak absurdní situace, že je to jako, ve mně to vyvalává mix jako úplný hrůzy a takového jako podivného potěšení. A mě to jako baví, mě to jako den předtím jsem z toho nervózní, ale tu dobu před tím dnem jako si to užívám a pak z toho mám jako vždycky nějaké hezké vzpomínky a zážitky a přijde mi, že tím člověk jako poznává ten svět nějak, takže... Jakože z toho něco vytěžíte prostě pro jo, sebe. Jo, no tak to jsou všechno zajímavé věci. Fakt? Nekonečný seriál taky? Tady bejt na natáčení nekonečného seriálu mi přijde docela zajímavý. A v čem? Tak obecně ten jako svět filmu, svět televize a tak dále. Já jsem neviděl jediný díl. Já vůbec nevím, co to je. Já nevím, o čem to je. Jako vím, že to existuje, ale pletu si ulici a jít se podívat, jak něco takového vzniká, jak to funguje, jak tam ty herci mezi sebou fungují, když neběží kamera, nakolik se to jede záběrů, jak je to složitý, kolik kamer, jak vlastně takovýhle tvar, který má člověk nějakou jako povrchní představu, jak vzniká, mě osobně přijde zajímavý. A fotíte to? Ne, tam jsem jenom jako hrál sám sebe, to byl nějaký záběr, ve kterým já fotím nějaký charitativní kalendář, který tam jako hraje nějakou roli v tom seriálu. Takže já tam byl fakt jenom jako za herce, měl jsem tam okolo sebe jako postavenou techniku a hrál jsem, že fotím, ale jako reálně jsem nefotil, protože na to nebyl prostě čas a prostor a nebylo to potřeba. Když jsem přečetla tu vaši knížku, Tomáši, tak jsem měla pocit, že ten člověk, co mě tehdy fotografoval na stránku nějakého časopisu, myslím, že to byl reportér, a ten, co psal tu knížku, jsou dvě úplně odlišné bytosti. Přičemž přiznávám, že ten, co mě fotil, byl teda větší sympaťák. No... Brďo, to já neumím úplně... Neměli o to, já se ptám na to, jestli jako fotograf máte nějakou prostě profesní rutinu, masku, děláte to příjemno a jestli to, co jsem si četla v té knížce, jste opravdu vy, nebo je to taky trošku póza?
Já si myslím, že u toho focení jako dělat příjemno je vlastně jako blízko tomu, jak by to asi mělo probíhat. Samozřejmě, když prostě ke mně přijdete do ateliéru se fotit na titulku reportéru, tak vás nezahrnu svýma nejistotama, svojí krizí středního věku a svým nějakým jako vnitřním neklidem a tak. Snažím se tam... Takže ano, asi je v tom ateliéru, jsem to já s nějakou trošku možná maskou, jako aby, protože já prostě potřebuji, aby vy jste fungovala, aby vy jste se nebála, aby vám bylo příjemně, abyste se uvolnila, aby to prostě proběhlo nějak tak jako k obou straní jako spokojenosti a klidu a v ten moment v tom ateliéru je to o vás, ne o mě. Mm-hmm. Takže asi je, jako není to maska typu, že bych vám lhal do očí, protože když se něco stane den předtím, no, tak vám řeknu, hele, prostě pardon, jsem otrávený, protože prostě nevím něco. Ale samozřejmě v té knížce je, ta knížka je jako výrazně asi osobnější a tu knížku jsem psal proto, abych možná jako žádnou masku mít nemusel a abych mohl nějak jako víc přemýšlet o sobě. Já jsem to totiž četla a říkám si, nemrská se ten Tomáš Třeštík v té knize příliš, protože vy jste to napsal tak, že z toho vycházíte jako promiňte, povrchní floutek. No, povrchní floutek, no tak já jako asi... A říkala jsem si, jestli jste to nepřehnal, ten sebezpyt. Tak já taky nevím, ono když o sobě napíšete, že jste povrchní floutek, tak tu míru toho floutkovství každý cítí jinak. Já když o sobě píšu jako o povrchním floutkovi, tak je to trošku nějaká nadsázka, trošku jako nějaká nahozená jako myšlenka a o tom, jaký kdo přečte. Já si myslím, že jako lidi, který mám blízko sebe, který mě znají, vědí, že až tak povrchní houtek třeba nejsem. Lidi, kteří mě neznají vůbec, s kterýma se pohádám na Facebooku v diskuzi, jak ty mají pocit, že jsem povrchní kreten prostě z podstaty. A v té knize je to... Já jsem se vypsal a jako jak to kdo přečte a kolik si z toho kdo vezme a jak jako pochopí tu, ona to není spověď je jako hrozně silný slovo, ale jak mě přečte ten čtenář, to už na ně. Já myslím, že jako dávám nějaký jako vodítka, ale ono to není jenom o mě samozřejmě, ono je to jako o tom světě okolo mě a tak dále, ale já v té knize prostě dávám nějaký jako vodítka, jak to kdo jako interpretuje a co si z toho vezme a jak mě z toho pochopí, už je na něm a já do toho nechci zasahovat. A proč jste to psal? Proč jsem to psal? No, to je dobrá otázka. Asi, takhle mě obecně psaní baví. Jako mě prostě psát baví, bavilo mě to vlastně vždycky, mě možná psát bavilo dřív než fotit. Jste chtěl být novinář původně? Já jsem chtěl být, no v takovým tom jako dětským věku jsem chtěl být novinář, protože jsem moc jako nevěděl, co to znamená být novinář, ale jako vyjadřovat se textem mě baví, a, nebo zkoušet se vyjadřovat textem mě baví, takže a když ta nabídka přišla, to jako nebylo, že já jsem se rozhodl, tak já napíšu knihu, vlastně ona jako přišla dřív ta nabídka, takže já jsem na ten impuls zareagoval tak, jak jsem zareagoval na hraní v ordinaci, kývnul jsem na to. Takže Mr. Yes Man. Mr. Yes Man. A pak jsem začal se hroutit, protože jsem jako vlastně moc nevěděl, co s tím, protože byla ta původní nabídka, byla vlastně na to nějak jako zpracovat statusy, který dávám na Facebook. Mm-hmm. Což se ukázalo, že prostě není cesta a vlastně přes ty statusy, ono to nebylo tak, že jsem si řekl, OK, tak já napíšu knížku o sobě a o světě okolo mě. Ten tvar vlastně vzniknul postupně z něčeho úplně jiného. Ono to jako tak nějak jako vykrystalizovalo. Nebál jste se, že se vám vaše rodina složená z intelektuálů bude za něco takového smát? Nebál jsem se, tak jednak moje rodina jsou docela hodný lidi, který by se mi asi jako nesmáli, kdyby to bylo blbý, a kdyby to bylo hodně blbý, kdyby mi to řekli. Řekli by vám to. To si myslím, že jo. Nebo jako kdyby měli oni pocit, že to je hodně blbý. A táta to čet, máma to čet, já s tím, že tam píšu o nich, tak já jsem lidem, o který se tam nějak jako otírám, nebo který tam hrajou nějakou roli, jsem to dal přečíst. A už jenom z důvodu, abych se vyhnul nějakým nepřesnostem a tak dále. Takže jako lidi, kteří jsou tam nějak jako zásadně zmíněný, ten text jako měli v ruce, nebo respektive ty pasáže, které se jich týkají. Samozřejmě to měli v ruce moje rodiče, táta byl u toho vzniku, my spolu tyhle věci řešíme, takže táta jako u toho od začátku byl
A myslím si, že ten tvar výsledný je jako z nějaký části i jeho práce nepřímá. Jako tím, jak jsme se o tom bavili, jak to jako vznikalo, tak vlastně to, co z toho ve finále je, tak on byl u vzniku toho. Takže. Máte docela zajímavou kapitolu o reklamní fotografii. Myslíte si, že vás ta reklamní branže nějak poznamenala? Bo celý ten svět, s kterým jste přišel do styku? Asi jo, asi jako každýho poznamená to, co dělá, no nějak mě to asi poznamenalo. A neumím úplně jako říct, jak, protože neznám ten jiný život, který bych žil, kdybych tohle nedělal. A nemyslím si, že nějak zásadně jako špatně nebo negativně. Ten svět je jako bizární svým způsobem, ale když člověk jako si uvědomuje tu bizárnost a trošku s ní jako pracuje nějak a nepodléhá jí, tak si myslím, že z toho může furt jako vyjít jako normální, ale takže asi odpověď je, že jo, že mě to asi trošku jako nějak jako poznamenalo. A dřív, když jsem byl jako mladší a ta doba byla fakt jako ta doba se změnila extrémně, myslím, jako to je vlastně mimo jiný jako motiv, který jsem chtěl zachytit v tom, že když já jsem do toho světu reklamy a tak vstupoval, tak to byl prostě jiný svět, než je to teďko. Tak 90. léta byla jiná. Vy jste tam psal, že zlom nastal v roce 2010, jestli se dobře pamatuju. A tam je doslova věta a pak to skončilo. No. A čím to skončilo? Co se stalo? Krize? No, tak ona vlastně jako... Hele, já nejsem odborník na reklamu, já to vidím jako ze svého nějakého subjektivního pohledu a možná by mě plno odborníků na reklamu opravilo, že takhle to není. Takhle já to vnímám, tím bych to chtěl jako uvíst, ale myslím si, že obecně se jako i svět nebo parta okolo mě se shoduje, že v 2009-10 přišla krize nějaká ekonomická zásadní, která vlastně jako zamíchala s tím biznesem jako finančně. A plus chvíli potom, nebo touhle dobou se jako začal narůstat ten trend těch sociálních sítí, který z mýho pohledu tím světem reklamy vlastně taky hrozně zakejval. Proč? Plus... Protože každá holka se vyfotí na Instagram líp, než ji vyfotíte vy? No, v podstatě, to je citace, to já nejsem zlá, jo, to no, je, používám citaci z vaší knížky. Ano, jasně, ale souhlasím, no, tak jako holky se nejlíp fotí sami, ale já jsem tam tím chtěl říct to, že před 20 lety, když prostě se dělá reklama na krém na ruce, tak se prostě dělá rozpočet, z kterého se zaplatil fotograf, modelka a média. A já nevím, 300 tisíc se prostě rozdělilo na tyhle kousky, to se dalo, takže bylo focení prostě za 100 tisíc a modelka dostala a tak dále. A pak se prostě na stránkách Reflexu Mladýho světa objevila reklama na Indulonu. A teď je to tak, že ten rozpočet, který dřív šel tímhle způsobem, se velmi často rozkouskuje prostě na 100 kousků. Rozešlo se to 100 holčičkám, který mají na svých Instagramech 10 tisíc nebo 100 tisíc sledující. Holčičky si sami nafotí u sebe v koupelně svoji tlapičku napatlanou krémem a vlastně k těm lidem se ta informace o tom, že existuje tenhle krém na ruce, dostane taky. Ale jinýma kanálama. Mm-hmm. A vlastně jako už ne přeze mě. A jako fotografa a ne přes fotografický produkce. Často to obejde i ty reklamní agentury. A já vůbec teďko nechci působit. Jako já nejsem zapšklej, mě to nevadí. Já to jenom jako reflektuju. Tohle se stalo prostě. Mm-hmm. A tohle si myslím, že přispělo ne ke krizi tohle konkrétně, ale minimálně k velký změně jakoby v tom reklamním světě a v té náladě a tak dále. No a může tahle změna hodit fotografa jinam? Že si najednou uvědomíte, že můžete fotit jiné věci, že dokonce chcete fotit jiné věci a vykročíte jiným směrem? Ona ta změna byla poměrně jako fakt zásadní. Já jsem v tom, kdybych měl před 20 lety, bylo okolo mě 10 fotografů, v současné době se z těch 10 tý fotce věnuju jenom já. Jako všichni ostatní odpadli. Jako to, takže, co dělají? Jak kdo? Jeden má hospodu. Jeden má hospodu, takže nedělá taky asi nic. Rozprsklo se to různýma směrama. V podstatě každý něco jiného. Někdo zůstal v reklamní agentuře, začal se věnovat ty práci vlastně na druhé straně foťáku. Někdo má grafický studio a věnuje se retuši a tak dále. Ale jako ten... z té fotky plno lidí odpadlo a já jsem v tom zůstal, tu reklamu dělám rád, protože dělám ji dál a dělám ji rád, ale to je jasný, že taky jsem jako začal přemýšlet,
co jinýho člověk může dělat. A taky mi, i díky tomuhle mi došlo, že prostě třeba reklamní fotka nemusí nutně být povolání na celý život. Já teď z té reklamy možná trošku uteču, protože vy jste dokázal popsat několik lidí v té knize tak, že pro mě jsou zapamatovatelní. Kromě maminky, tatínka, je tam krásné heslo a já budu citovat jenom jednu větu a nechám to už potom na vás. Bohdan, chlap, který mě naučil přemýšlet o fotce. Řekněte mi něco o Bohdanu Holomčíkovi. Bohdan Holomíček, no to je... Holomíček, stejná chyba jako vy. Jste Holomníček, jste já řekl. Já jsem napsal Holomníček. Já když jsem mu poprvé psal dopis, tak jsem napsal Holomníček. Taky jsem to napsal dvě. Bohdan Holomíček, no to je takový úkaz, to je pan fotograf a pro mě jako naprosto stěžení jako člověk a inspirace. A je to fotograf, který vlastně celoživotně fotí svůj život, takový svůj jako fotodeník. V podstatě to, co posledních několik let děláme my všichni a to je to, jak... A dáváme to na sociální sítě. To na sociální sítě, tak Bohdan dělá 50, 60, 70 let. A dělá to strašně autenticky, dělá to jako opravdově, je to jako lidsky strašně inspirativní člověk. Mně se podařilo ho potkat po tom, co jsem dostal knížku od rodičů, který jsem naprosto propadnul, která vyšla někdy, nevím kdy, v nakladatelství Thor, stala taková první jeho jakoby velká monografie, tak já jsem tomu úplně propadnul a řekl jsem si, ty vole, to je jako, poprvé jsem vlastně si říkal, tak tohle je proč fotit, jako tohle funguje, tohle mě baví. Dobře, a jedná se v jeho případě, když se bavíme o přemýšlení o fotografii, o autentičnost, nebo dokážete to pojmenovat jedním, dvěma slovy? Co vás na tom tak uchvátilo? Já myslím, že to je jako žít fotku. Že to je to propojení jako toho světa svýho osobního, partnerskýho, přátelskýho s tím focením. Jako vlastně on umí propojit. On prostě stejně jako dejchá, tak fotí, nebo já nevím, jak to popsat. Rozumím, vlastně teď jste to popsal. Že když se s ním potkáte, tak on řekl ahoj a do toho cvakal foťák. A fotil, a já mám třeba setkání s kamarádem Adamem, s kterým on nás seznámil. A já mám od... A byli jsme potom dlouhou dobu jako velký kamarádi s Adamem. A já mám to naše přátelství zdokumentované od chvíle, kdy jsme byli 5 metrů od sebe, poprvé v životě jsme se viděli a přicházeli jsme spolu. A tím, že u toho byl ten Bohdan, tak on nafotil to, jak k sobě přicházíme, podáme si ruku, říkáme si, ahoj, já jsem Tomáš, já jsem Adam. A ta série fotek z toho existuje a pak máme x dalších fotek, kdy nás Bohdan právě fotil společně, ale jako mít, bejt vedle někoho, kdo tímhle způsobem zachycuje nejenom svůj život, ale život lidí okolo, jakoby dva kamarádi se potkají, je to prostě nafocený od prvního momentu, prostě kdy ještě opravdu jsme se ani jako nedotkli navzájem, tak máme tu fotku, jak si třeseme rukou vlastně a máme fotku na začátku hezkého přátelství, což mě přišlo jako hrozně inspirativní a strašně jako silný. Tak to byl Bohdan Holomíček a co Annie Leibovitz? To je taková druhá moje... A drzý Třeštík. Jo, já to tam popisu v jednom z těch příběhů. No, já jsem byl takový odrzlej kluk a Annie Leibovitz měla výstavu v Bratislavě kdysi, kde jsme my byli tehdy s FAMU na nějakým výletě a já jsem se tam... A ona byla na té vernisáži, krásná výstava, krásný fotek. A já jsem se tím davem k ní procpal a do ruky jsem jí strčil svůj foťák, jestli by mě jako nevyfotila. Jako tam na místě. A ona se tak jako tomu zasmála, přišlo jí to jako dobrý for. Vzala si ode mě ten foťák, vyfotila mě tam. Ještě mi nebleskl blesk tehdy, takže ona mi na takový fixu mi na ten blesk napsala, že mi nefunguje blesk Annie Leibovitz. No a já jsem si tu fotku potom doma zvětšil. A když měla potom tu samou výstavu v Praze rok potom, tak jsem jí tu fotku jako přines ukázat. Zase jsem se k ní procpal tím davem, jestli by mi jako nepodepsala. A říkala, že, no, že si to pamatuje, že jsem ten stíbr z té Bratislavy. Takže někde mám doma založenou fotku, svůj portrét od Annie Leibovitz. Kolik stojí takový portrét od Annie Leibovitz vlastně? 5 minut strachu. A to je všechno? Já myslím, že to stojí strašné peníze. No, on není moc dobrý. Fotograf Tomáš Třeštík je se mnou dneska ve studiu. Sběratelství v rodině. Ježišmarja. To je zajímavé téma. Těšilo mě, že jste se přiznal i ke svým přenosným televizorům, i vlastně k různým tím žehličkám ETA a tak dále. Teď nechci, aby to vypadalo, že jste šílenec, ale od vás. Ale co to sběratelství člověku dává? No. Proč je tak důležité?
Já si nemyslím, že je důležitý. Asi ne každému dává to, co dává mě nebo mýmu tátovi. Já myslím, že prostě jsou lidi, kteří jsou zrození k tomu být sběratelé, a jsou lidi, kteří k tomu naopak zrození nejsou. A příklad moje žena je typický nesběratel. Ona je vyhazovač? Ona je takový třídič a ona v sobě jako jí vlastně nezajímají věci, což zní hrozně jako vznešeně, já jí to vlastně dost jako závidím, ale já tohle v sobě nemám a já mám prostě věci s příběhem rád jako a baví mě to, takže a co to přináší? No, přináší to nekonečnou sérii malých radostí. No. No a co vám ještě chybí tak do sbírky? Ježíš, co mi chybí do sbírky? Já jsem teď... Vy máte hodně různých sbírek, jsem pochopil. Já mám hodně různých sbírek. No. Takhle, já se snažím to jako upřesňovat v tom, že já vím, co to je být sběratel. Mám okolo sebe plno lidí, kteří jsou opravdu jako zajímaví sběratelé něčeho konkrétního. Já mám těch sbírek okolo sebe jako hodně, ale žádná z nich není vlastně jako pořádná a dobrá, dokonalá, dotažená. Takže můj táta má dobrou sbírku keramiky a má úžasnou sbírku obrazů a tak. Já mám doma pár obrazů, ale není to jako sbírka. Mám pár hodinek, ale není to sbírka hodinek. Mám plno tenisek, ale taky to není sbírka. Je to jako hodně tenisek, ale mít sbírku tenisek znamená se tomu věnovat nějak jako s nějakým zaujetím a konceptem. Mít prostě všechny modely Nike Air Max od roku byl a tak dále. Jako jde vymyslet koncept, jak sbírat tenisky. Já to takhle dotažený úplně jako nemám. Helejte se, a k čemu to je, ty tenisky? Nosíte to? Kolik jich máte? Ježiš, to já nevím. Já nevím, desítky, z toho možná, nevím. K čemu to je? To je, myslím, jako vlastně to je ta nezběratelská otázka. Vy jste ta Radka vlastně v tomhle směru. Já bych to ráda pochopila právě. Jako k čemu je mladému muži 100 párů tenisek? Bere je do ruky, má z nich radost, má je na stěně. No jasně, to má radost, ale tak já zrovna ty tenisky nejsem nějak extra pyšnej, ale pojďme se bavit třeba o obrazech. To je jedno, jestli jsou to tenisky nebo obrazy. Mm-hmm. Nebo fotky. Teď mě hrozně baví, jako já se teď snažím jako věnovat fotkám svých kolegů. Jako takže sbíráte fotografie jiných fotografů. Já doma nemám jedinou svou fotku vystavenou. Mám jakby všechny stěny zaflákaný fotkama lidí, který mám rád okolo mě. A sbírat fotky znamená, že to z toho fotografa, z toho kolegy musíte nějakým způsobem dostat. Buď to s ním za něco vyměnit, nebo to od něj koupit, nebo se prostě k tomu nějak dostat. To znamená, že vlastně jako automaticky vcházíte do kontaktu s někým, kdo vytvořil něco zajímavého. To, už jenom tohle samo o sobě je boží. Pak výsledek je, že prostě máte na stěně pověšený něco, co někdo vymyslel, stálo to nějaký úsilí. Vy se na to můžete dívat a sbírka jako taková je podle mě zajímavá v tom, že vy můžete vlastně jako režírovat nějaký příběh, který skládáte z těchto jednotlivých kusů. Mm-hmm. To znamená, že vy se můžete rozhodnout, OK, zajímají mě moji vrstevníci v české fotografii, to znamená lidi, kteří jsou plus minus stejně starý, žili přibližně stejnou, jako ve stejné době potkávali ty samé okolnosti a tak dále. A každý ten svět vidí nějak jinak. Yeah. Jinak ho vidí Alžběta Jungrová, jinak ho vidí Lukáš Vodák, jinak ho vidí Milan Jaroš. Mě to zajímá pozorovat a hledám nějaký třeba styčný body a je možný dát fotku Milana Jaroše vedle fotky Alžběty Jungrové, přestože oba dva žijou jako jiný světy, fotí jiný věci, zajímají se o jiný věci, tak tam jako vysledovat nějakou linku a z těch jednotlivých jako, ne slov, ale třeba věd, jako skládat nějaký příběh týmí generace jako fotografů, to mě baví. To je pro mě jako sbírání. Pardon, mluvili jsme o Bohdanu Holomíčkovi. Máte jeho fotografii? Jo, mám. Jakou? Co je na ní? Já jich mám pár, ale jedný si mám nějaký, tak já mám hrozně rád jeho fotky z auta, když on jako jezdí a fotí si krajinu, kterou projíždí, tak to mám rád. A mám jednu fotku, na kterou jsem jako pyšnej, mám fotku na vejšku. Bohdan totiž fotí zásadně na šířku. Ale mám takovou fotku, takový odraz v náhrobku mramorovým, kde on se odráží, fotí něčí náhrobek a v tom odrazu je on vlastně s foťákem a to je fotka na vejšku. Tak tu mám hodně rád, jako a ta mi přijde jako kuriozní v tom, že prostě je to fotka na šířku od Bohdana, který normálně fotí na šířku. Ale mám plno hezkých jako krajinek, mám nějaký portréty, mám právě, Bohdan ty fotky fotí, ale současně i rozdává, takže se jako člověku jako dostanou. Takže mám to setkání s tím Adamem, mám asi na 10 fotkách. Posloucháte Dopolední radiožurnál dneska s fotografem Tomášem Třeštíkem, který ve své
knize Po povrchu píše o svých rodičích, a to vůbec ne Po povrchu. A o mamince píšete: je strašně těžký najít si partnerku, někoho zajímavého a úspěšného, ale z podstaty věci není možný, aby ta holka byla tak hodná jako moje máma, protože máma by na olympiádě hodnosti suverénně vyhrála. Přece nejde ale porovnávat ostatní holky s mámou, ne? No, no jako asi by se to jako nemělo, ale těžko se tomu vyhýbá. No tak v tom vyrostete, tak to samozřejmě trošku jako porovnáváte. Líbí se mi, že jste to popsal úplně stejně, to, co já cítím s vaší maminky, protože kdykoliv Helena Třeštíková sedí tady ve studiu, mám pocit, že mě někdo objímá. A to jsem úplně cizí. Objímá ona cizí stejně jako vlastní? No, objímá, no. Tak ona je taková tsunami dobra prostě, no. Jako ona je opravdu, já ona je to jako chvílema, to je to, s čím já se tam jako vyrovnávám, že ona to tak jako na mě, já v tom vyrůstám, já ji hrozně miluji, je to, ježišmarja, jako jenom, to jako není kritika, jenom občas prostě se člověk samozřejmě jako blbě vyspí a něco se mu prostě posere a je takový nějaký křehkej celý a vlastně nervózní a naštvaný a potřebuje tam rychle vyběhnout, ona bydlí ve stejném baráku, potřebuje člověk vyběhnout jako nahoru, něco tam vyřešit a se běhnout dolů, otevřu dveře a tam prostě jak se máš a vůbec mi měla, teď mi jakhle projede vlasy, který mám já nějaký nagilovaný, aby to nějak drželo, ona mi to tak jako rozčísne a teď do mě pustí prostě těch 220 jako toho dobra jako a ty dobrý nálady a tak a jsou jako momenty, kdy má člověk pocit, že to nedá? Že to jako, že se předávkuje tím dobrým, že to jako, že, ale to je máma prostě, no. Tak to je. O tátovi píšete taky moc hezky, píšete: táta pomáhal mámě s filmama jako dramaturg. Vždycky byl tak trošku v pozadí všeho, co máma dělala. Po každý druhej ten muž slavný ženy. Nesl to statečně, i když ho to občas trochu štvalo. Teď tomu rozumím. Rozumíte tomu, protože vaše paní Radka se stala úspěšnou spisovatelkou v posledních letech? Asi jo, no jako jo, tak já jsem vlastně z toho bejt syn slavný mámy, tak jako postupně přerost do toho bejt jako manžel slavný manželky. tomu ta... Mně se líbí, že to takhle hezky řeknete, a dělá to s váma něco? No, tak já jsem to natrénoval na té mámě, takže... Jo, takhle, jako nic, tak byste trénovali. Já to jako jinak neznám. Já v tom žiju celý život. Takže já jim to hrozně přeju. A ne, jako já si myslím, že nejsem jako ješitnej, nebo já v tom, co dělám, si přijdu jako úspěšnej a nemám nějaký úplně zásadní, jako necítím se handicapovaný a bejt vedle někoho tak jako šikovný a úspěšnýho, jako je moje žena, je strašně inspirativní a zábavný, takže já jí to přeju stejně, jako jsem to samozřejmě přál svý mámě a jako to přeju svý ségře a tátovi a tak. A... Uměl byste nebo umíte tvořit se členy své rodiny? Nebo je lepší, když to ta rodina nedělá? S Radkou to moc neumím. S Radkou se jako spolupracuje složitě, takže s Radkou to moc neumím, s tátou to třeba umím. S mámou to taky umím, s mámou jsem na plno věcech nějak se podílel a dělal a někdy jsem jí dělal kameru nějakou a někdy jsem něco jel točit jako místo ní, vlastně jako to v uvozovkách jako režíroval s nějakým jejím dohledem a tak. A, takže s mámou a s tátou to asi jako umím. Ale zase je to tím, že my jsme jako napojení na sebe prostě od naprostého počátku, jako kdežto krátce jsem se dostal jako až později a vlastně jako hotovýmu člověku. Takže víte. Poslední otázka od Erika Zeslaného. Fotografie ve svém tradičním pojetí je zcela mrtvá kapitola historie. Fotografické řemeslo je zaniklý učební obor, digitální forma zobrazení, vydávající se za fotografii, je manipulativní hra se soubory dat. Fotograf je dnes sprosté slovo. Erik vás prosí o komentář. No, Erik to myslím vidí asi jako černějíc, než to vidím já. Já myslím, že fotka jako taková mrtvej obor není. Ať si otevře Erik noviny a internet a uvidí tam jako plno fotek. Já myslím, že fotka je potřeba, že je potřeba jí dál nějak jako učit. Je potřeba jí nějak se pokoušet jako kultivovat a je potřeba si připustit, že se plno věcí změnilo, ten svět se prostě změnil a hrozně to neznamená, že fotka je mrtvá, přestože by si to asi Erik přál. Mariana, a poprosím jenom o stručnou odpověď, jsme v závěru. Pořád fotíte balkonovky, koho byste chtěl vyfotit? Tři jména. Tři jména. Fotím je furt, už to tolik nedávám ven, protože mám pocit, že toho je venku mraky.
tři jména. Ježíš Maria, chtěl bych vyfotit pána, který nevím, jak se jmenuje, který venčí psa tam u nás v parku, já ho potkávám, přijde mi hrozně zajímavý, tak toho bych chtěl vyfotit, ale nějak jsem nenašel zatím jako příležitost mu to říct tak, aby to nepůsobilo šíleně. A koho dalšího? Já to neumím říct, mě se na to občas někdo ptá, tě plno lidí, ale jako neumím říct ty jména, protože to většinou nejsou jako slavní lidi v úzovkách, ale spíš jsou to nějaký zajímavý lidi v mém okolí. Tomáš Třeštík, fotograf, byl dneska hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš čas, děkuju za upřímnost a ať se vám daří. Já děkuju za pozvání. Já chci poděkovat synkovi Jonatánovi, který tady celou dobu strašně hodně sedí a nezlobí a je úžasný. Děkuju, Jonatáne. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.